Zkusím si to dát ještě jednou za tesaře, respektive za tesařku, protože to stejně nemá cenu. Tak aspoň si to ještě jednou vyzkouším. Budu moct přehazovat hnědý kostky, což mi stejně nepomůže. Má to tu nevýhodu, že Tenata je tady přímo u ní, což normálně vyrábět nemusím, ale kdyby to bylo tady, tak je to dobrý, že mi to dává jídlo. A když to budu vyrábět tady, tak se tím okradu o jedno stavění. A nemůžu si vyrábět jídlo, nemůžu ničit mraky. Takže o to asi rychlejš umřu. Do začátku mám Bibli, to mi dává tady lepší léčení. A prázdnou lahev, kterou můžu rovnou dvakrát použít, dá mi to dvakrát zbraně. Takže jenom na dvojce. Tady jsem si nalosoval zkratku, ta je blbá, protože k ní potřebuji mapu. Takže vyrábět extra ještě tohle a potřebuje to řeku tím pádem, takže to už vůbec nemůžu zvládnout. Potom tady bubny. To potřebuje kupce, klasický. A dává to dvě odhodlání ve fázi morálky, což by bylo super. Jenže kopce, to jen tak mít nebudu. A tady by to bylo super, protože bych mohl přehazovat víc ty kostky. Potom luk, to jsou zbraně, popruhy, postava na sbírání, já mám, můžu mít nějaký jídlo, lůžko, více tady léčím, oštěp zase zbraně, koš, sbírám osurovinu víc a vor, prozkoumávací nebo sbírací figurka. Takže já se do toho pustím, tady máme morálku, získám si jednu, produkce, dřevo, jídlo, akce, průzkum a průzkum ne. Tady bude průzkum a tady bude tohle, protože tady dostanu dřevo. Kdybych tam šel dvouma, dostanu taky jedno dřevo a ještě jednu věc tady tu. Bych dostal nějaký barometr, to už známe. Takže takhle to udělám. Takže tohle jsem vyřešil, zahazuju a dostávám dřevo. Tady pátek objevil kopce, zázrak, už zase po druhý hned na poprvý. A s oběma surovinama dokonce a tady kam chci, v noci se tam budu přesouvat. Mimochodem zjistil jsem, že když spím mimo tábor, tak pořád musím jíst. Nevztahuje se na mě jenom počasí, takže jsem to hrál špatně. A stejně mi to nepomohlo k výhře. Takže tohle musím zakrýt, protože je tam totem, vemu si jeden. A svíčky se mi hodí na stavbu. Ještě kdybych tady měl kladivo, tak by to bylo úplně nejlepší. Tak to udělal pátek a já jdu tamhle prozkoumávat. Tentokrát na náhodu to neprozkoumám. To není dobrý. Takže dostanu zranění. Dostanu dvě odhodlání. A stopy ohně. Zakryj pomocí, nebo celá oblast je spustošená mohutným požárem. Zakryj pomocí černého žetonu jeden zdroj surovinu na dílku, který zkoumáš. Tady, tamhle. Pokud průzkum nebyl úspěšný, pak polož černou značku na pole, které si chtěl prozkoumat a zakryj zdroj později. Tak to nebyl úplně nejlepší začátek. Tohle si vemu. Počasí nic, v noci jim. A další den. Vyhladují uvělé šelmy. Blíží se zima a dravá zvěř je stále útočnější a nebezpečnější. Polož půl zvíře vedle balíčku lovu. Já to dávám na to radši. Špatná úroda díky knížce. Což znamená za chvíli něco špatného. Morálka nahoru dostanu dvě odhodlání. Produkce špatná úroda dostanu jenom jídlo. Akce. Takže já jdu vyrábět. Já jdu vyrábět toto.
vezmu dvě dřeva a jdu vyrobit barák. Potom tady těma dalšíma budu asi... Jo, já jsem se chtěl zase jako obvykle přesunout v noci. Těma dle dalšíma budu... No, když tady ten pes vokouní, takže se psem budu prozkoumávat a tímhletím budu něco vyrábět. Budu vyrábět... Co tady všechno můžu? Koš. Můžu vyrábět koš, ten nic nepotřebuje. Potřebuje louku. Co nic nepotřebuje? Nepotřebuje nic, všechno něco potřebuje. Dobře. Já budu muset jít asi na dřevo. Já asi nepůjdu na průzkum. Nemůžu. Nemůžu si dovolit takový luxus chodit na průzkum. A půjdu na dřevo. Sakra. To sbírání je nejhorší, že jo? Ne, sbírání má hodně úspěchů. Nejhorší je stavění. 5 ze 6, tak to risknu a takhle. Risknu to. Normálně bych šel s obouma sbírat, jenže tam jsem to neprozkoumal. No, to je špatný. Když tohle jde pryč, zničí mi to palisádu, to bude zranění. Takže. Já jdu tady prozkoumávat. To je na jistotu. Další kopce, no tak to už jsem nechtěl. Jenom jeden zdroj a aspoň ty dva objevy. Zvíře tam je. Bude silnější o jedna. Totem. A dva objevy. Něco do hrnce, to by mě léčilo. A prach. Tady budu moct přehodit zvířata. Takže to je pes a já. Potom tamhle já sbírám. Úspěšně, ale něco se děje. Zvrtnutý kotník. Náhle spadneš do jámy. Polož zranění na nohu své postavy. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Kde mám nohu? Tady. A pokud si to potom vemu, tak budu moct jenom stavět nebo odpočívat. To není úplně tak strašný. Raz, dva, tři. Dobrý. Tak sebral jsem dřevo. Což je bohužel málo. No. Asi mi to nepomůže. Tak, další věc je, že pátek bude stavět tamhleto. To jsem na něj teda zvědavý. Jak to, že jsem ho tam poslal samotného? No dobře, nebudu to opravovat. Uvidíme, co se stane. On to zařídil. Dostal jenom jedno zranění. Takže v pohodě. Mám barák. Tak. To je konec akcí, takže můžu jít dál. Počasí nic. V noci jim. Dostal jsem v noci zranění. Jo, když spím mimo tábor, nebo no, jsem mimo tábor, tak nejenom, že jim, ale dostávám i to zranění, který jsem si předtím nedával. No, takže v noci zranění už nedostanu. Co jsem to tady měl za akce? Nic. Tak to jsem si asi dal to zranění. Stát, doufám. A ono je to stejně jedno, mě to se smáhne. Takže další kolo znamená, že začne pršet. Vzpomínky na plavbu. Strávíte noc povídáním o vaší lodi, kumpánech,
očekáváních výpravy i vaší budoucnosti zde na ostrově. Morálka dolů. Měli otazník do hry. Každý hráč odhodí odhodlání, když to jde pryč. Tohle se nezbavím, nemám oheň. Tohle bych chtěl dvě postavy, takže to se taky nezbavím. To tam investovat nebudu. Takže morálka plus 2. Produkce, plná produkce, jídlo, dřevo. Akce. Takže já musím jít zpátky, jdu stavět, tentokrát se svíčkama na jistotu. Sem, budu stavět střechu, aspoň na jedna. Škoda, že nemám aspoň jedno dřevo, tady bych si ho mohl vykouzlit a měl bych to na úroveň 2. Co se dá dělat? Tak a tady... Tady to bude horší. Tady budu vyrábět asi nic. Asi nůž nebo lopatu. Protože... nebo koš. Ne. Nic nemůžu. Nůž, lopatu nebo tenatu. To potřebuje pro vás. Nůž nemůžu, pro vás nemůžu, jenom lopatu můžu. Takže jdu vyrábět lopatu. Utratím tady 2. A můžu spotřebovat o dřevo míň. To bych mohl vyrobit něco, co potřebuje dřevo, ale to můžu kdykoliv. Odhoď 3, takže 3 zlatý ručičky. Nebo ne. Nemůžu to takhle na jistotu úplně. Nic. Na žádnou jistotu tady nebudu vyrábět. No, jenže já nic jiného vyrábět ani nemůžu. Ne, že si mám vybrat, co se mi líbí. Tak já si půjdu na průzkum. Ještě tady bude otazník. Tak já půjdu na průzkum třeba sem. No, asi tak. Takže tohleto pátek vyrobil. Máme střechu na jedničce. A... tohle bude složitější, takže počkat. Pátek nic nevyrobil. Já jdu vyrábět. A já vyhodnotím tohle a pak on bude dělat tohle, aby ho otazník nezranil. Takže já jdu nejdřív na lopatu. Vyrobil jsem to a je tam otazník, který by tam byl stejně. Nehoda. Díky nepozornosti se zraníš na noze. Může se to zhoršovat. Ale už jsem zraněný na noze. Ale hnědě tam nejsem. Hnědý zranění. Můžu mít 2 zranění na jedné noze? Asi ne. No, uvidíme. Nebo počkat, já se podívám. Podívám se do pravidel, jestli to tam bude. Nějaký zranění. Tak to bude blíž. Kde by to mohlo být? Doufám, že to tady bude. A hlavně doufám, že to tam bude vysvětlený. To je odhodlání. Nic. Jsem v půlce, tady už jsem byl, že bych to neviděl. No tak to teda ne. Tady. Speciální zranění. Některá dobrodružství způsobují, že postava získá žeton speciálního zranění. Když hráč utrží takovéto zranění, neznačí na stupnici života, ale položí žeton na uvedenou část své těla, své postavy. Hráč se nemůže tohoto žetonu zbavit. Spodní část karty dobrodružství uvádí, co se stane. Jasně.
Dobrý, no. To je sice hezký, ale když mám dvě zranění na tom stejným, tak co? Zranění, Ježíši Maria, 6, 9, 10, 11, to je všude, na každý stránce snad, 6, 9, 10. Normálně nemůžou být dva stejný žetony. Na jednom místě, 6. Tady zase to se to nedozvím, že jo? Já se to nedozvím. To tady nebudu přece číst celý pravidla kvůli tomu. Tak zase budu muset myslet. Stejný žeton to není, má jinou barvu. Tak asi si tam dám oboje, no, a pak mě to úplně zabije. Dvě zranění do nohy. Schválně si to zkusím potom najít, jestli si na to vzpomenu. To by šlo, to by mělo jít vygooglit. Možná se to někomu taky stalo. Takže ještě jedna, dva, tři. A něco mě bude hezky vraždit. Tak to jsem teda vyráběl tohleto úspěšně. To jsem úspěšně vyrobil. Potom jsem vyrobil teda tu střechu a teď jdu tady na průzkum. Což se mi asi nepovede. Mám takový pocit. Povedlo s otazníkem. A ten otazník nebude něco dobrýho. Překvapivý objev. V džungli nalezneš kostru, v ruce drží pistoli. Ponech si tuto kartu a této chvíli můžeš jednorázově použít a získat plus 3 ke zbraním. Divím se. Hory. Ty potřebuju na nůž. Je tam zvíře. Jeden objev. Koza. Dobrý. Jídlo a kůže mi přišla. Můžu si označit, co můžu vyrobit s horama. To znamená nůž, oheň, hory, hory, nic. To byly akce, takže všechno si to beru, lopatu vyrábím. To jsem toho zatím moc nevyrobil. Já si tady ani nezavyrábím tady s tím, protože ani neobjevím to, co potřebuju. Počasí. Jeden sníh, to mám zahodit dřevo, který nemám, takže dostanu zranění. A potom jeden mrak vyblokuje střecha. Noc jim. Přesun tábora nechci. Jdu na další kolo, tam je stejný počasí a tady se mi stane. Ano, to je ta gangréna, to, co jsem tam teďka dával. Nehojí se to, potřebuješ lék, ale už je pozdě. Pokud máš lék, postava se zraněním na noze utrží jedno zranění. Pokud ne, utrží tři. Raz, dva, tři. Morálka dolů. Odhoď zranění. Dober jinou kartu. Sesuv. Pozdě v noci slyšíte ohlušující hřmot. Zem se dala do pohybu a prout vody a bláta smetl váš tábor. Přemístěte tábor na libovolný sousední dílek. Aha. Jako minulé. Takže zpátky. V tomto kole, když to jde pryč, tak nezískám žádný suroviny v produkci. To je pěkně hnusný. Mínus palisáda, takže zranění. Produkce plus 2. Teda morálka, teď je produkce. Jídlo, dřevo.
akce, takže já můžu tady zase vymýšlet něco. Teď už můžu s lopatou něco vyrobit, třeba jámu, ale pátek bude tady prozkoumávat. Já půjdu vyrábět. Já půjdu vyrábět tu jámu. Mám dřevo, mám. A já bych potřeboval spíš to dřevo utratit na střechu. Takže já půjdu sbírat dřevo a jako druhý půjdu už vyrobit nůž, který můžu. Protože lopatu potřebuju jenom kvůli jámě. No, to se opravdu vyplatí. Kvůli tomu objevovat hory. Takže takhle. Takže na jistotu pátek objevil něco. Já potřebuji, aby tam byla louka. A řeka taky. Takže řeka tam je. Tři objevy. To je dobrý. Takže zvíře. Tři objevy. Larvy a dva speciály. Jeden speciál je tak jídlo, nezničitelný, neskazitelný, a druhý je pluh, tím můžu udělat zhrudnění. Tak to je paráda. To se jim povedlo. Ještě si označím řeky. Můžu dělat hráz a mapu, kterou musím vyrobit. A teďka tady jdu sbírat jedno dřevo. Sebral jsem ho, ale je tam otazník. A to znamená překvapení v křovinách. Máš štěstí, v křoví si našel velmi užitečný předmět. Rozhodně. Odhoď tuto kartu nebo dober jednu kartu počátečního vybavení a zamíchej to zpátky. Počáteční vybavení, to je super. A potom, když to budu brát, tak se mi sníží morálka o jedna, to je v pohodě, takže já to sem zamíchám. Jedna, dva, tři. Dobrý, jo. Takže já si teďka vemu jedno počáteční vybavení. Vemu si to první nebo poslední třeba. Takže třeba to první. Minule jsem si bral barometr. Doufám, že to nebude. Dýmka přidává odhodlání. Ocela dobrý. To jsem spokojen. Mohly to být suchary, ale to bych toho chtěl moc asi. A mohlo to být ještě něco mnohem horšího. Odhodlání se mi tady hodí, jestli dřív neumřu. Takže to bylo sbírání dřeva. Sebral jsem jedno dřevo. A tamhle ještě musím vyrobit nůž. Výroba nože. Průzkum, sbírání a výroba nože. Vyrobeno, bohužel, další dvě věci k tomu. Takže zranění a tohle. Rychlá práce. Spěcháš, aby si toho stihl více, rozhodni. Odhoď tuto kartu a nebo proveď ještě jednou akci budování hozením kostkama. Když to půjde pryč, tak mi to zničí střechu nebo palisádu. A já tady nic na střechu nebo palisádu nemám. To je blbý, ale mohl bych díky tomu něco... Já to udělám. Ještě jednou něco vyrobím. Takže tohle to jsem teda vyrobil. Tam jdu, úplně ze hry. Nůž. A ještě jednou teda hodím. A vyrobím... Můžu vůbec něco vyrobit. Já si nemůžu nic vyrobit. Mapu. Mapu můžu. Dobře, takže vyrábím mapu. Vyrobil jsem to. Ale zase tyhle dvě věci.
konkrétní. Což je zranění, morálka rolu. Kdyby to bylo aspoň jako vyrobený zadarmo, když mi to tam pak škodí. A tohle. Demotivovaný. Protože jsi zraněný, unavený a naštvaný, stavba jde velmi pomalu. Odhoď odhodlání. A zamíchej to tam. Pak odhodím znova odhodlání. Všechno tam zamíchám. Odhazuji. Všechno zamíchávám. A hele, zbavím se toho, co je na vrchu. A teď si to tam namíchám tak, že to bude zase na vrchu. A vyrobil jsem teda tohle, hlavně to nesmím zapomenout. Tak, jedna, dva, tři. Ježiši Maria, to si ze mě děláte srandu. No nic. Mapa je vyrobená. Mám tady průzkumníka. Nůž je vyroben. Přidáme jednu úroveň zbraní. Tohle si vemu. Tohle jsou kopce, takže víc kopců už tam nebude. Takže tohle je pluh. Používám pluh. Vyplužím to tady. Takže mám kopce, už můžu používat. To jsou cihly, hrnec, bubny. A to je vše. Tamhle to je jídlo, já si to vyměním teda za semena. Tady to, nezničitelný, tak. To byly akce. To byly dlouhé akce. Takže jdeme na počasí. Počasí, uvidíme, prší, jedna střecha, to mi vůbec nevadí. V noci musím jíst. Tohle se zkazí, ty larvy. A jdu na další den, začalo sněžit. A díváte se na předmět a přemýšlíte, co se asi mohlo stát jeho majiteli. To je, jak jsem si vzal tohleto, tu dýmku. Koukám na dýmku a tak mě to děsí, až jsem se demotivoval. Dober další kartu. Porada. Celou noc jste hovořili o budoucnosti na ostrově. Museli jste změnit své první plány. Nebudete schopni vyrobit všechno, co jste původně chtěli. Odhoď tři karty vynálezu. Tak já jsem myslel, že když bude porada, že vymyslíme něco pořádného a ne, že něco zahodím. Tři karty vynálezu. Co nebudu potřebovat? Ještě jednou si to radši projdu. Tohle potřebuje zkratku, tohle nic, tohle kudlu tu mám. Pro vás ten nic nechce, že jo? Kde je pro vás tady? Ten chce louku. Kudlu, lopatu už mám. Kudlu. Jo, takže oheň můžu zahodit. To je jedna. Cihly. Vypadá to, že nic nechce. A lék. Tak. Takže tady každý hráč odhodí jedno odhodlání, to je v pohodě. Když půjde tohle pryč, nezískám v produkci žádný suroviny, to se mi vůbec nelíbí, toho se budu muset zbavit. No. Nevím. A tady odhoď dvě karty vynálezu, to bych mohl ještě hráz a hrnec. Takže teoreticky by mi to vlastně nevadilo. Žádný suroviny, jednou to přežiju. I když tady mám to neskazitelné jídlo, bych radši zabil kozu. To bude asi lepší. I když koza je vlastně taky neskazitelné jídlo. Takže ono je to asi úplně jedno. Tak, morálka plus jedna jenom. A produkce poloviční, špatná úroda, takže dostanu jenom jídlo. Tak, a teďka já, nebo pátek. Pátek jde stavět střechu. Já tady utratím dva
žetony odhodlání za, musím utratit 3, za dodatečnou figurku, aby to měl jistý. Já nevím, jestli to nemá udělat na náhodu. Radši ne, ta střecha je důležitá. A potom... Tady mám 2 průzkumnické figurky, bych mohl někam... Já ještě musím. Louku musím najít. Co kdybych šel vyrobit pro vás, nemůžu. Zkratku, to bych mohl. Dobře. A potom bych mohl buď ještě něco vyrobit, a nebo... mít prozkoumávat. Takže já si budu prozkoumávat sem. A takhle. Takže nebudu házet. Takže takhle. Takže střechu jsem postavil. Pátek jde domů. Tohle jsem prozkoumal. A jestli tam není louka? Je tam louka. Ura. Je tam louka. 2 žetony a zvíře. Takže zvíře. A už se sem zase nevejdu. Kdy už budu vyhazovat ty věci tady, abych se sem vešel? Už se na to těším. Když já jsem se skoro po smrti, to mě zase zabije tohleto. Tak já si dám tohleto někam takhle sem. Zatím. 2 žetony. Strom a svíčky. Perfektní. Takhle se mi to líbí. A označím si tady se stala chyba. Označím si, hned to napravím. Ještě něco, tady koš. Já nemůžu čekat. Řeku mám, ale já nemůžu stavět. Můžu. Takže se nestala chyba. Nic, všechno v pořádku. Dobrý. Jdu domů. A teď jdu stavit zkratku. To znamená toto. Se divím, že tady ještě nemám žádný plusy, mínusy a podobně. A přehozy. Úspěch, ale zranění. To začne být problém, ta životnost. Zkratku jsem vyrobil. To je asi všechno teda. Takže zkratku na sousedící, kde mám zkratku tady. Zkratka jde na sousedící věc, kde budu sosat něco. Já musím sosat jídlo. Budu to sosat odsaď. Třeba, to je jedno. Tak. To je mělo být všechno, takže tohle si vemu domů. A můžu jít na počasí. Počasí. 2 sněhy, no, tak to je blbý. Musím zahodit 2 dřeva. Což nemám, takže já si proměním strom za dřevo, takže jedno. Ještě jeden musím zahodit, což nemůžu. Takže zranění. A potom 2 mraky mi vyblokuje střecha. Dál jim. A dál jdu na další kolo. Létající překvapení. To už tady mám 3x za sebou v posledních 3 hrách.
Koukám, že tady měl jít otazník do hry, mám takový pocit, že tam nebyl, anebo jsem ho vyřešil, to už teďka nevím, ale tady na ty zapomínám. Takže tam jde teď. A to mi dá zranění, no. Zase mě to tady zabije. V tomto kole nezískáváte žádné suroviny. Měl bych plný, takže 3, ale nemám žádný. To si tady přidám morálku, potom produkce, takže nic. A akce. Žádný suroviny. Já tamhle mám ještě jídlo a v koze mám druhé jídlo. Takže to celkem jde. Potom tady nemám objevený ty kopce. Já je mám tady vlastně. Takže já furt jsem žil v domění, že musím ještě něco tady obdělávat. To zúrodnění nemusím. Já už můžu všechno. Takže teď je už jenom to naplánovat. Já si zkusím vyrobit jámu. Abych když tak si hodil nějaký jídlo. No, to bych mohl. Takže jeden člověk bude dělat. Já mám 3 lidi. Já můžu nějak moc vyrábět, to je nějaký divný. I ten otazník. Ten bude muset sežrat pátek za mě asi. Já ho nemůžu sežrat. Už mám málo. Tak teďka, když mám zrovna, můžu 3 lidi poslat někam, tak nemůžu poslat sebe. Protože mám 0. Co kdybych to udělal následovně? Sebe pošlu sem na to lůžko. Příště bych si tam mohl víc léčit. Já tady musím léčit se, sakra. Taková blbost. Sebe tam pošlu se svíčkama, aby to bylo jistý a nedostal jsem zranění. Pátek, ten ještě jedno zranění může dostat, nebo jeden hodně špatný hod, když dostane 2 zranění, tak ten bude dělat provaz třeba. A na co potřebuje ten provaz? Na luk a na vor. Tak ne, ten bude dělat tady jámu a na to potřebuje dřevo. Takže já tady použiju úsporná konstrukce, 2 odhodlání a spotřebuju o dřevo míň. A bude muset si nechat dát zranění tamhle od toho otazníku asi, protože já nemůžu. Nebo, no, bál bych se. A já stejně vím, že mě to zabije. Kdybych vyrobil hrnec, jo, a taky jsem se dozvěděl, že léčit se opravdu čímkoliv smím, jenom ve fázi noci. Já jsem se vždycky léčil kdykoliv, kdy to šlo. Když jsem měl třeba láhev od vína, nebo s vínem spíš. Co kdybych vyrobil hrnec? Protože tamhle bych si vyléčil 2 srdíčka. Tyjo, já musím vyrábět takový blbosti, které vůbec mi nejsou k výhře. Hrnec tady budu vyrábět, úplně trapně. Já se jinak pořádně nevylečím. Já nechci vyrábět blbej hrnec, který nechci. Prčic, ale asi mi nic jiného nezbyde. A ještě k tomu na náhodu. Budu muset. Jsem na pokraji smrti, musím to zkusit. Takže takhle. Tamhle se zase, ježišmarja. Takže tohle to jsem vyrobil. Čekat, co kdybych to udělal obráceně? Hrnec na jistotu. Ale já potřebuji spíš tohle. Potřebuji oboje. Ale díky hrnci aspoň dřív přežiju, takže já to udělám takhle. Takže hrnec jsem vyrobil.
je zbytečná akce. Ne, počkat, se nevyrobila dnes. Nejdřív musí pátek. Kvůli tomu. Takže tohle zpátky. Pátek jde vyrábět nejdřív. Ten dostane tady za to automaticky zranění. Zaplatil jsem, že nemusí platit to dřevo. Dělal jsem teda úspornou konstrukci. Ten blb to nevyrobil. Pane bože, tak s tím jsem nepočítal. Dostane dvě odhodlání. Dostane zranění. Dostane druhý zranění. Se tady zmasakroval úplně zbytečně. A jde domů. Tak to jsem nečekal. Tak teďka já můžu tady to vyrobit, ten hrnec. A potom vyrábím tady to lůžko. Takhle se to má dělat. Úspěch na plný čáře. Lůžko vyrobeno. Tak, a to jsou akce, takže já ho rovnou vyrábím. Teda takhle používám. Hrnec taky. No. Jsem mohl ještě zaplatit, abych přehodil tu kostku, aby on tam měl ten úspěch, ale... Vlastně na co bych čekal? Jsem mohl udělat. Že bych to ještě udělal. To je jenom hození jednou kostkou. To když tak můžu dělat jindy. A pak už na to nebudu mít, takže já to udělám. To je řemeslo. Odhoď dvě odhodlání a přehoď libovolnou hnědou kostku. Takže pátek ještě, ono to stejně zraní úplně stejně, ale možná to ještě postaví tu jámu. Když už jsem na to vyplejtval i to, tu redukci toho dřeva. Takže ještě ten úspěch přehazuju. Úspěch! Takže on to nakonec vyrobil. Zmasakrovalo ho to, ale vyrobil to. Ve fázi produkce budu házet kostkou, to jsem na to zvědavej, teda jestli na to nezapomenu. Jak bych si to tady připomněl, ve fázi produkce budu házet červenou kostkou. Tak uvidíme. Jestli tam vůbec dožiju. Jakože asi ne. Tak počasí. Dva deště, vyblokuje střecha. Uf. Tak v noci musím jíst. Sotva tady žiju sám a teď se mi ještě narodí dítě. No, tak to teda nevím. Tohle mě dodělá. Ano, minus střecha nebo palisáda. Dober jinou kartu. Minus střecha nebo palisáda. Tady je otázka, jestli já si můžu vybrat, když to nemůžu snížit. Můžu si vybrat? Dostat radši zranění než to. Kdyby tam bylo třeba jenom minus palisáda, tak si vybrat nemůžu. Tam bylo minus střecha, tak si taky vybrat nemůžu. Ale minus palisáda nebo střecha. A já si vyberu palisádu, ale tu snížit nemůžu. To je zase takový dilema. To je otázka. No. Já si tady vyberu, co chci. A když to nemůžu udělat, takže já si vyberu palisádu, to mě zabije. Nemůžu. Nemůžu si to vybrat, protože tamhle to mě určitě taky zabije. Já musím zničit tu střechu. Tak co udělá tohle? Každý hráč odhodí odhodlání.
To beru jinou kartu. Ztroskotaný balón. V noci slyšíte z hlouby ostrova křik a hlasitý zvuk nárazu. Ráno naleznete ztroskotaný balón a dvě mrtvá těla. Morálka dolů. Když to jde pryč, tak se nic neděje, ale když sem pošlu člověka, tak on najde jeden poklad. Odhoď dvě karty vynálezů, to už jsem tady měl naplánovaný, že to bude tohle. Raz. A že to bude hrnec, který jsem teďka vyrobil úplně zbytečně, protože ho musím zahodit. A já jsem v noci jsem chtěl ještě udělat tohle. Proto jsem ho stavěl. Vracím si to ještě. Dostanu dvě. Tak. Ano. No a teď už ho můžu zahodit. Takže teď už mi to tolik nevadí. Mohl bych zahodit ještě tenatu. Ale to chci asi vyrobit. Což tam se stejně nedostanu. Takže vyrobil jsem hrnec, uvařil, zahodil. Morálka plus jedna. Produkce. Poloviční. Tři, takže jedna. Jedno jídlo. Akce. Teďka potřebuji jídlo pro dítě. Takže já už se můžu přestěhovat. No a co teď? Málo života, málo všeho. Dítě musí jíst. Támhle jsem měl hodit kostkou. Hodit červenou kostkou. Třeba mi to narodí jídlo. Tady. To je tohleto. Ne, tady to. Ve fázi produkce. Ve fázi produkce. No, dobrý. Nic. Ve fázi produkce nic. A navíc tohle už máme tady. Připravený. No a ty akce, takže já potřebuju prostě vyrobit tohle všechno. Tady mě to dá zranění. Toho se nezbavím, tohle bych se mohl zbavit a ještě něco dostat. A pak mi se stejně tam přijde tohle. A to je zase střecha nebo palisáda, ale já už mám trošku víc života. Tamhle mám ještě dýmku, tím si můžu tady zvýšit trošku počet těch odhodlání. Tady mám dvě, to bych mohl přehodit jednu kostku. Bible mi pomůže tady. Ale tam mě to vylečí o jedna, tady o dva. Já se asi budu léčit tady z Biblí. Potom půjdu něco vyrábět, třeba ten pro vás. A to zase potřebuji tamhle ty ptákoviny, mě by se hodilo třeba tohle. Já to nemám kůži, mám kozu, mám kůži, dobrý. Asi zkusím tohle. Mám dvě odhodlání, to můžu akorát udělat řemeslo a přehodit jednu kostku. A páté, který tady riskuje už smrt. A může přehodit taky jednu kostku. Kůži, musím zabít kozu. Ale to počkat. No dobrý. Zabiju kozu. Dostanu tohle. A tady potřebuji kůži. A pátek. Může vůbec koš by mohl zkoušet dělat. Riskuje smrt. Tak mám dvě možnosti. Vlastně buď ten koš úplně tak nutně teď nepotřebuju,
Že já bych s ním mohl jít na lov a tam získat nějaký objev. Co kdybych s ním šel na lov sem nejdřív? Já vím, že to vyplejtvá akci, ale já tady stejně umřu. A pak už ty akce nebudu mít vůbec. Takže radši ještě nejdřív prozkoumám tohleto. A kdybych chtěl jít sem, to je 1, 2, 3, 4. No, to bych musel házet kostkama. Takže takhle to asi udělám. Takže já se tady vyléčím pomocí Bible. Pomocí Bible mi to nepomůže. Bible je tady proto. Tady mám ale lůžko, takže mi to dá 2 životy. A 1 odhodlání. Potom půjdu prozkoumávat na jistotu. Něco, jenom kvůli 1 objev, sakra. 1 objev, zakryju tady 1 zdroj. Co pak tam bylo? Nález. Nějaká věc, třeba mě to pomůže. A pak musím tady šaškovat s bubnama. Úspěch a fuj, fuj. První fuj je tohle. A druhý fuj je tohle. Tvrdá práce. Pracuješ tak tvrdě, až si dostal hlad. Odhodí jídlo, je-li to možné. Skvělý. To znamená pro mě potom 2 zranění. Ale vyrobil jsem bubny. To je konec akcí? Jo. Takže bubny plus 2 odhodlání v morálce. Dám si tam nějakou připomínku. No. Tady mám tu zkratku. Já nevím, neměl bych si tam dát radši plus 1 jídlo, abych věděl. No, uvidíme. Tak, takže tohle byla akce. Takže přesouvám, proměňuju. Nic. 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 Lana. Můžete je použít na zpevnění a opravy ukrytu. Plus 1 palisáda. Pokud máte ukryt. To teda mám. Hned to používám. Plus 1 palisáda. Tak, teďka mám všechno splněno. Už jenom vyrobit 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6 věcí. Jenom. A ještě jsem chtěl tamhle tu tenatu. To ne, že bych chtěl, ale že bych spíš musel, bych řekl. No tady to byly akce. Počasí. Zvíře, osíle 3, zabiju zbraněma za 3. 2 mraky, 1 nemám, no tak to je blbý. Musím zahodit jídlo a dřevo, takže jsem skončil. No. Místo dřeva mám tohle. A když jdu dál, tak musím jíst, já ne. Ale hlavně dítě nemá co jíst, takže konec hry. To je škoda. Kdybych nebyl pořád tak po smrti skoro, tak bych řekl, že se to skoro dalo. Jenže já jsem byl po smrti. Navíc bych tady ještě potřeboval kůži, takže bych musel na to zvíře. Schválně, co by tam bylo. Plus 1 ještě medvěd. Síla 6, takže síla 7. No tak. Tak to už by nešlo stejně.
aby mě dodělal. To je snad nejsilnější, co tam je, ne? Schválně. Síla zvířat. Čtyřikrát je tam síla 6. No, nejsilnější. No. Kdyby mi v té produkci ta kostka hodila, co by měla hodit? Počkat, já jsem házal blbou kostkou. Ježíš, já jsem měl hodit hnědou. Co by mi padlo hnědou? No mi by padlo tohle. Hele, já žiju. Já jsem to vyřešil. Já žiju, ale ono je to jedno. Protože ten medvěd, až na něj půjdu někdy, tak by mě stejně zabil. Jo. No takže můžu ještě to zkusit kousek. No. Takže to bych dostal, co? Dvě jídla bych dostal. Dvě jídla, jenže já nevím teď, kde jsem skončil. Myslím, že jsem neměl žádný jídlo prostě. Že jsem měl já a dítě jíst. Jo, a nikdo jsme nejedli. Takže teďka oba jíme a ještě žiju. No, kdybych neviděl, co tam je za zvíře, tak bych si myslel, že mám ještě šanci, ale... No na druhou stranu, když vyrobím luk, budu mít 6 a zabiju ho. On má 7. Což bych udělal i tak, že když bych šel na neznámý zvíře a mám tady vyrobit luk. A to k tomu se stejně nedostanu. Takže. No ale ještě žiju. Zase jsem stal z mrtvých. Dobře. Zázrak. Stal se zázrak. No ale je to nějaký divný, ne? Ne, není. Je to dobrý. Asi. Tak jdu dál. Tak co mě zabije teď? Zlomený strom. Vítr láme okolní stromy a jedna silná větev spadla přímo na váš tábor. Každý hráč utrží zranění. Morálka dolů do mínusu. Tam jsem ještě nikdy nebyl. Hnědej otazník. Morálku dolů to pak taky sníží, tak znič střechu nebo palisádu, zničím palisádu. Morálka a plus 2 odhodlání ve fázi morálky. Produkce, plná produkce, takže to máme 1, 2, 3, 2 jídla, 1 dřevo. Akce. Měl jsem hodit tady zase tou kostkou. A hele, 2 jídla. Jáma. V jámě jsem našel 2 jídla. Si to dám nějak ještě takhle, abych to viděl. Tak akce. Tak teď už zase palisádu nemám. Tak už nestačí všechno vyrobit. Ale můžu ji postavit, že jo, stojí 2 dřeva. No. Tak já jdu zase stavět tady věci. No. Je tady otazník, takže já jsem skoro mrtvej. Pátek nemůže vzít otazník, ten by umřel. Takže musím já. To není dobrý. To se mám jít zase léčit, jdu se léčit na lůžku. A druhý já půjde něco stavět, co doufám nezmrzačí úplně. Tady ten voštěp. Popruhy nemůžu, pro vás můžu, ale nic mi nedá. Koš, tím bych mohl jít sbírat. Tady na to mám ještě dřevo. To dřevo bych si možná měl nechat, abych ho tady mohl zahodit, kdyby bylo potřeba. Takže já jdu vyrábět koš. A pátek má jeden přehoz. Pátek jde vyrábět. Nemůže. Teoreticky by to šlo. Teoreticky by to šlo. To by nešlo. Takže ten jde vyrábět ten provaz. No tohle by vlastně nešlo kvůli provazu. Tak takhle. Takže... Jak pak to dopadne?
Čím začnu? Musím začít sebou, protože je tam otazník. Takže začnu košem. Ne. Začnu se tady léčit. Odhodlání a dva životy. Raz, dva. A odhodlání. Potom jdu stavět. To znamená otazník. A ať tam aspoň je úspěch. Pane bože. Ale moment. Takže tohle vyřeším. To je zranění, dvě odhodlání, ale tyhle odhodlání nemůžu použít. Musím použít tyhle. Ale jich tam dost. Takže já použiju přehoz kostky, řemeslo. Odhodím dva. A přehodím úspěch. Byl to úspěch. To není úspěch. Říkám, přehodím úspěch. Kde je úspěch? Tohle je úspěch. Aha. Tak to budu muset zaplatit potom ještě dvě. Jestli to tam nepadne to samý. No, tam padne to samý. Pane bože, to se mi snad zdá. Takže nic se nezměnilo. Jenom jsem utratil tady ty dva. Ještě musím vyřešit tohle. Tady jsem tohle použil. Všechno špatně. Opice mě pozorujou, jak tam blbnu. Zamíchej tuto kartu. Zase mi to bude ničit půl střechy. Aha, to mi nevadí. Palisáda, to mi vadí. Půl střechy mi to nezničí, protože já mám málo. Takže teďka mi to nevadí. Teďka to může být klidně na vrchu. Jedna, dva, tři. Hele, doufám, že je to ono, že to není nějaký jiný. Co jsem to tady šašil? To jsem vyráběl koš. Marně. Počkat, tohle tam můžu nechat sebe vemu. Teďka jde na řadu pátek. Ten to snad zařídí líp. Ten to zařídí tak, že umře. Může přehodit jednu kostku. Super. Takže ji ani přehazovat nemusí. Protože tohle jsou dvě zranění, takže když přehodí jedno z toho, tak nic. Hlavně to nevyrobil, kdyby to aspoň vyrobil ten tupoun. Ne, on to zalomí do hrobu a ani to neurobí. Neurobí to, nevyrobí to a je po něm. Takhle mi to nešlo. Mohl jsem tady ještě, co mohl zachránit, kdybych tady utratil tři, mám jich dost, jo. Mohl to udělat na jistotu, pane bože. Jsem taky pako. No, to by mi stejně nepomohlo, že jo. Pak bych na to stejně už neměl a příště by dělal tohle to, co dělal teď. No, ale zase by to bylo už vyrobený, jo. Tak by umřel potom nebo teď, takže to je jedno. Nebo není. Možná není. By to teď vyrobil a pak by umřel. No, není to jedno. Sakra. A já to můžu vyplýtvat tady na sebe. Teďka. Což taky udělám. Takže to byly akce. Počasí. Tak, co pak? Už se skoro nežiju. Palisáda, to tam bude padat furt. Furt mi něco ničí, takže zranění, morálka dolů, zase jsem v mínusu. Ještě jednu střechu naštěstí mám, takže je to v pohodě. V noci dítě jí, já jim a dvě jídla se zkazej. Zrovna na schvál, když se mi daří docela něco stavět, tak tady nemám sklep. A narodí se další dítě a začne sněžit. Tak, tady se mi zničí půlka střechy, takže nula, nebo palisáda. Ale půlka střechy, smůla, polovina střechy je 0,5, zaokrouhleno dolů. Tam doufám, jo, zaokrouhleno dolů. Tak, já jsem tady zapomenout, že tady mám ještě bonusy, tu dýmku. A jdu. Počkat, nejdu. Bohužel nejdu.
Dober jinou kartu. Co to tam zase je? Ztráta naděje. V tomto kole může první hráč provázet pouze stavění a odpočinek a podobně. To stejně dělám. Nic se neděje, zázrak. Až to půjde pryč, samá morálka dolů. Já si za chvíli budu... Já si budu ubírat odhodlání, to jsem nikdy nedělal. Morálka nahoru. Dostanu dvě odhodlání. Za bubny, jo, to vypadá jak popelnice. Tady si hodím kostkou nejdřív, nebo až pak. Nejdřív udělám produkci poloviční, to znamená raz, dva, tři. Jedno jídlo si vem, nebo to udělám před. Jak je to tam psaný? Ve fázi produkce, tak to udělám předem. Než si vyberu, co si vyberu. Ano, tak se mi to líbí. Dvě jídla. Takže já si stejně vyberu to jedno jídlo v normální produkci. Abych ho měli pro sebe a pro dvě děti, jestli mi to něco nesebere, jakože jo. Akce. Zase po smrti skoro. Akce. To ještě tolik toho mám vyrobit. Se mi nedaří vyrábět. Normálně bych dal tři postavy, vyrobil všechno, tři postavy, vyrobil všechno, hotovo, vyhráno. A prd. Pro vás nemám. Ani já už nemůžu to dělat na náhodu. Už zase mi docházejí dny. Kdybych každý den něco vyrobil, raz, dva, tři, čtyři. To mám čtyři věci vyrobený, raz, dva, tři, čtyři. Potřebuji šest. Ještě jsem chtěl tamhle to jídlo. Nemůžu vydržet bez té střechy. Kdybych měl aspoň tu střechu. To už tady nemá být. Budu vyrábět tenatu, bohužel. A pak budu vyrábět... Mám jedno dřevo, no. Jenže sníh. To je lepší to vyhodit, než dostat zranění, takže bez dřeva něco jdu vyrábět, koš zase. No, to je asi tak všechno, co, na co se tady zmůžu. Takže tenata, stavím tenatu. Ne? Počkat, žádný takový. Tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí. Zaplatím dvě odhodlání za řemeslo a přejázuju hnědou kostku. Ha! Pak, že to nepůjde. Jdu domů, stavím, tak, potom koš, to už bude horší, tady už to přehodit nemůžu. Když jsem tam mohl dát zase tu, já ji tam ještě dám, tři jsem chtěl, minule jsem to úplně zapomněl, tři odhodlání a žádný házení nebude vůbec, zapomeňte. Tři odhodlání, použiju zlatý ručičky, tím pádem tam dostanu tohle, vymalováno. Tak, tak a tak. No, hotovo. Proto mám toho tesaře, abych si tam dával ty figurky, ne? Takže mám hotový koš, tenatu. Takže plus jedna jídlo. Tak, já můžu použít tady ty dvě dýmky. To jsou čtyři odhodlání, protože pátek už nežije, tak se nemusím rozhodovat mezi ním a mnou. Takže dva, tři, čtyři. Ten furt to zranění na noze. To je konec akcí a já můžu jít spáchat sebevraždu do počasí. Jeden sníh. A tady mám ještě přehoz týhletý červený kostky.
Jeden z nich znamená zahodit dřevo, přesně jak jsem předpokládal, a jedna střecha mě zachrání. Dobrý. Dvě děti a já všichni jíme, takže se nic neděje. Další den, stejný počasí. Ale tohle, to bude to zranění. Oteklý kotník, už se to ke mně dostalo. V tomto kole může postava se zraněním na noze pouze stavět nebo odpočívat a uspořádávat. A jak v klidu. To vlastně dělám furt. Dober jinou kartu. Zimní deprese. Nemáte dobré oblečení, nemáte dobrý ukryt, jste unavený, hladový a promrzlý. Morálka dolů. Můžu se zahřát s jídlem, jasně. Každý hráč odhodí odhodlání, když jde pryč. Morálka dolů. Sakra, minus 2. Jsem v neznámých vodách. Co se to děje? Morálka nahoru, minus 1. Tohle. Tak, a teď. Poloviční úroda. Si hodím kostkou hnědou a chci tam mít zase to zranění. Takže zase dvě jídla. To nebejt tohodle, tak už jsem dávno po smrti. A teďka já tady mám 1, 2, 3, 4, polovina, takže dvě věci si můžu vzít. Dřevo a tohle. Nevím, jestli je to úplně dobrý nápad. Zase kvůli sněhu. Tak jako ono. Když tam toho padne víc těch mraků, tak mě to se smáhne zřejmě. Takže je to úplně jedno. Tohleto můžu použít plus 3 zbraně. Tamhle, když budu chtít na zvíře, takže... Takže můžu jít na zvíře. A tady jsem měl dostat ještě dvě odhodlání. Za popelnici. Neboli bubny. Tohle už můžu zahodit. A já jdu na akce. Takže akce. No. A samozřejmě potřebuju všechno vyrobit. Mám na to 3 dny. Mám na to 2 lidi. To není dobrý. Vůbec. Po každý ne. No. A ještě budu muset jít na zvíře. Takže já musím vyrobit tohle. S tím pátkem, no. Kdybych měl hodně životnosti, tak bych s tím pátkem udělal chybu. Ale když mám málo životnosti, tak jsem musel riskovat. Já můžu maximálně jít vyrábět něco. To potřebuje hodně dřev, takže já to stejně ani nestihnu. Jo. I kdybych chtěl tohle, použiju zlatý ručičky za 3. Potom... Můžu jít třeba... tohle dělat, ale to myslím, že jde to dřevo. Je to chce 2 dřeva, kde to mám asi vzít. Taky můžu použít tam něco. Tak tohle je nejlevnější. To je, tyhle 2 věci můžu udělat. Takže to je na prd. To je na prd. Co já budu dělat? To prostě nestihnu, já musím ještě zabít to zvíře. To mi se bere celý jeden tah, to už nejde vyhrát. No nic, co se dá dělat, takže já nemusím to zdržovat, protože tohle tady utratím, nebo já to neutratím, já si tady zaplatím. Úsporná konstrukce, zaplatím o dřevo míň, takže tady. Tohle jsem udělal a tohle.
Ano. Podle mě už to nejde vyhrát. Leda, že bych ten nějakým zázrakem získal kůži. Pak by to možná ještě šlo. A, takže tady to mám na jistotu. Pro vás. A tady oštěp musím hodit. Úspěch, otazník, zranění. A já použiju... tohle řemeslo. A nevím, jestli je to úplně chytrý. A ne, nepoužiju nic. Provedu to, co je tady. Je to zmrzačí, že mě to zabije a tohle mě dodělá. Nebezpečná práce bez odpovídajícího nářadí je práce velmi nebezpečná. Polož přehoz a otazník. Nabudování. Tak, ale oštěp máme. Tak, to je konec akcí vlastně. Takže oštěp plus 3. Raz, dva, tři. A pro vás. No a teďka máme teda počasí. Můžu přehodit červenou kostku. Což udělám. Použiju tady ten prach. Jednou přehoďte červenou kostku. Vůbec mi to nepomohlo. Takže jsem skončil asi teď. Dva reště. Jeden vyblokuju, druhý ne. Takže... tady za to dostanu zranění. Za palisádu. A za druhý déšť musím zahodit dřevo jídlo. Což jsem sice ještě přežil. Ale teďka musí děti jíst. Ty se najedí. A já nemám nic k jídlu. A nejsem kuchař, abych si uvařil. Takže to jsou dvě zranění a to jsem skončil. To je škoda. Ale myslím si, že už by to stejně nešlo. Schválně to můžu zkusit nasimulovat. A kdybych tohleto přežil a tamhle bylo všechno všude hodný a já to měl jenom vyrobit, tak co bych musel udělat? To by byl 11. den. Já bych musel tyhle dvě věci vyrobit. Jednu na jistotu, to by šlo. Druhou na náhodu, řekněme, že by se to povedlo. A to bych nemohl. Musel bych místo toho... a ještě bych musel mít ty dřeva, ty bych taky neměl, že jo? Tady to bych neměl. Co by tady bylo za událost? Plná produkce. No, úplně hodná karta, protože všechno zlý, co tam je, to už mám. Tady je hozenou červenou. Takže já bych měl plnou produkci, já bych měl jedno dřevo. To by mě nevytrhlo. Takže v 11. dni bych mohl vyrobit tohle nebo tohle, kdybych tady použil o dřevo míň, tak bych tohle mohl vyrobit na jistotu. Ne, na jistotu ne. Že bych, no, tady bych dostal dvě. Jo, takže na jistotu bych mohl. Tohle bych vyrobil na jistotu a musel bych útočit na zvíře. To bych zabil. Dostal bych za to hromadu jídla, kůži, kterou potřebuju tady. Díky tomu, že bych dostal hromadu jídla, tak bych možná, kdybych v tom dešti hodil jeden déšť, tak bych to přežil. A v dalším kole bych musel vyrobit tyhle dvě věci. Aby se to ještě dalo, ale to by bylo úplně s tak odřenýma ušima, že by se to spíš nedalo. Ale ještě by to byla ta možnost. No, ale mě to tady musí dodělat. To je škoda. Jsem teda ale nečekal, že se dostanu s tím tesařem, s tou tesařkou tak daleko. A možná s tím pátkem...
No, nevím, jestli jsem s ním udělal chybu, že jsem ho takhle zavraždil. No, kdybych mu tam dal tu další figurku tady tím, tak bych ho sice nezavraždil. Ale pak by mi chyběla zase mě, že jo. A pokud jsem ji nepoužil u sebe, tak by mi teď bych tady neměl ty tři. Takže ono je to těžký. A na druhou stranu, kdyby mě to zase tady nehodilo ten tábor zpátky a byl jsem tady, tak ten pátek mohl třeba jít ještě prozkoumávat, když by se bál o svůj život. A co by tam našel? Jeden objev, no tak to by ho taky nevytrhlo. Tam by bylo koza. To je jídlo a kůže. Nemusel bych lovit, no. Tak to taky se mohlo stát. Jenže mě tady hodila karta zpátky. Událost. No byl jsem blízko, ale to opravdu tady s tou nízkou životností to se nedá. To chce nějaký léčení. A tady, když vyměním celou akci za to, že mi to dá dvě srdce, no kdybych to dvakrát neudělal, tak už jsem dávno mrtvý. A tu střechu, jak mi to furt sundavalo, kdyby mi to... Ale i tak jsem s ní přežil. No škoda. Škoda. Tak musím se pokusit zase příště a asi to zkusím zase s tesařkou.